Vánoce. Vypadá to, že ho snad zasypala vánice. Vypadá to, že letos musí dárky dát fyzi. Nacpeme fyzi, trak už jedeme po dálnici. Nápisy, stylový oblečení. Ať v lednu ve škole jste všichni zase jako noví. Vítej ve fyzikru, každému se ty věci hodí. Plyšák a Borise, ať už se večer sám nebojíš. Teď bude poblíž. Ježíšek zapomněl, no jsme tu my, tak je to dobrý. Fyzikru musí letos zachraňovat Vánoce. Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Nebo má režim nerušit, netuším, ptáte se. Co bude s Vánocem a fyzišop, ten zná recept. Fyzikru musí letos zachraňovat Vánoce. Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Nebo má režim nerušit, netuším, ptáte se. Co bude s Vánocem a fyzišop, ten zná recept. Pozor, kdy jedeme my. Santa není, nejsou saně na nebi. Ní přijedeme my. Ježíšek měl asi problém za nimi. Tu projedem tvý město. Projedem za jeden ten Tesco. Zeptej se Santy, o co jsi napsal v dopise. Nebude vědět, pošlem na něj Borise. Vyfoď si stromek, ještě přidej popisek, že chceš pod ním plyšovýho Borise. Co bude s Vánocema? Co bude s Vánocema?